Waffen am Donnier für Brasnuka habe ich vor Piffe. Darf ich vor Follow? Mauwef? Mauwef? Efter Mauwef? Darf ich vor Follow? Marfulová! Povkaj, stoj, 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 stoj! Dá si fofolu? Marfulová! Vedel som to, ten tulipán je mefovravý! Dá si fofolu? Marfulová! Leto. Slnko. A výrivka. Dá si fofolu? Marfulová! Tahle kost tam byla na fič. Fášně. Dá si fofolu? Mefonková? A zase nám donesli prázdnou krabici opisy. Dá si fofolu? Mefonková? To okno vyskosilo, Famo. Někdo nás heknul. Dá si fofolu? Mefonková? Povídáte fuplík, tak tam jsem teda nebyl. Vlítla tady oknem moufa a vádila jak debil. To si tady vrobil bines, já byl zrovna venku. Někdo kousnul u klívecku, prý má neskopenku. Vád hovky pití, tomu povadím. Naleju si fofolu a vůmem osadím. Já jsem Stefan, mám ouska na hohu. Já jsem Stefan a mám vád fofolu. No ouska na hohu moc nemám, ale mám hezký voubky, ve? Vafefi nechal svietiť svetlo v chladnice. Dá si fofolu? Marfulová!